od starej břeclaví, teče čistá vodíčka. Od starej břeclaví, teče čistá vodíčka. Teč vodičko čistá si, má panenko pyšná si, sama se větru cuje. Netrucuj, netrucuj, však já ještě nejsu tvůj. Netrucuj, netrucuj, však já ještě nejsu tvůj. Až já budu rukovat, potem můžeš trucovat, potem můžeš banovat. Až já budu rukovat, potem můžeš trucovat, potem můžeš banovat. Děkuju moc, přátelé. Jedno musím říct, a to je to, co se mě tady na vás tak strašně líbí. Ono je to skoro na celém Slovensku stejné. Vy máte báječný smysl pro humor. Já v televizi Šlágr dělám takovou relaci, možná ji znáte, no relaci. Pořád písničky na přání, to píší lidé k narozeninám, k svátkům, prostě k různým výročím svým známým a blízkým. A dostal jsem, je to asi 4 týdny, nádherný dopis ze Slovenska. Já vám ten stručný obsah řeknu to v češtině. Vážená televize Šlágr, před 3 dny jsem na autobusové zastávce v našem městě našel ženskou kabelku. Byla v ní peněženka, v ní dosti velký obnos eur. Byla v ní také kreditní karta, byl v ní řidičský průkaz a občanský průkaz na jméno Anička B. a její bydliště. Buďte tak hodní, zahrajte písničku. No, tak jsme písničku rádi zahráli, nevím, jestli jsme Aničku teda potěšili, ale zkusíme jí věnovat teďka tu následující. Co na to říkáte? Aničko, jestli se na nás díváte, já za to nemůžu, tak to už je druhá písnička, kterou vám hrajeme. Ale určitě jste těmi svými eury někomu radost udělala prostě. Ta další se jmenuje Reš, Reš, Reš.